Nazdar lidi, já se vám tady hlásím s dalším dílem Lítu. Pro ty z vás, co neviděli díl první, krátce zrekapituluju pravidla. Jde o to, že já se vás budu ptát na otázky z herního prostředí, ať už se to týká her na počítače, konzole, nějaký oldschoolovky, všechno možný. Čím víc odpovědí vy budete znát a odpovíte mi správně, tím větší máte možnost vyhrát některou z těchto prima cen. Máme tady nějaký pití, držáky na pití, FIFA, NHL, Undercovery, prostě hry na písidla, samozřejmě Asus Grafanu EN9800GT a intelácký procák Core i5. Pravidla jsou jednoduchý, prostě já se vás ptám, vy odpovídáte. U jedné otázky, když se nebudete jistý, máte možnost se zeptat nějakého náhodného kolemjdoucího kamaráda nebo nějaký lamy prostě, která vám může poradit. No a my už se asi vrhneme na ty lidi a prověříme jejich vědomosti. Tak jsem zvědavý, co nám teďka řeknou, protože minule to bylo prej moc těžký. Koukal jsem na komentáře a trošku jsme zjednodušili. No a snad se nedozvíme něco podobného, jako že nejoblíbenější konzole je Counter-Strike a podobně. OK, jdem na to. Kdo je maskotem firmy Nintendo? Ten Mario, ne? No, kdo je maskotem firmy Nintendo? Mario. Kdo je maskotem firmy Nintendo? To bude Mario. Hele, jestli pak víš, kdo je maskotem firmy Nintendo? Který nosí červenou čepici, má na ní M-ko. M-ko. Ti napovím. Mario. No, a ty neznáš Mária. Ne. Tamhle, kdo je maskotem firmy Nintendo? Mario. Kdo je maskotem firmy Nintendo? Mario. Říká ti něco víčko, Nintendový? Nevíš, čím je jiný oproti ostatním konzolím? Jako také rukou nějak. No, jakože se u toho hejbeš, no, no víš, mi mimořádný víčko oproti konzolím. A čím je mimořádný víčko oproti ostatním konzolím? Pohyb. Čím je mimořádný Nintendový oproti ostatním konzolím? To také neumím. Taky nevíš. Čím je mimořádný Nintendo Wii oproti ostatním konzolím? Víčko. No. Čím se to ovládá? Rukama. Joystickem. No, ale jak? Rukama. Jasně, že rukama, nohama to ovládat nebudeš, ale co u toho děláš? Musím se to hejbat, ale musím to pohybovat. Čím je mimořádný Nintendo Wii oproti ostatním konzolím? Tím, že vlastně se pohybem uvádí hra, je to pohyb nohou i rukou. Co řekni mi, z jaký hry je? To jsi Heroes, ne? Z jaký je hry? Já chci pro někoho kamaráda. StarCraft. Který hry je tohle? To bude StarCraft. Jestli pak víš, který hry je tohle, tenhle obrázek. Terminator? Nyní. Ze který hry je tenhle screenshot? No, StarCraft, vydám. Jak se jmenuje Mariův bratr? Luis. Jak se jmenuje Mariův bratr? Luigi. Jak se jmenuje Mariův bratr? Luigi. Který z těchto her hráč hraje za ruskýho vojáka, jo? Já nevím, asi Medal of Honor. Ale to je všichni žvou Call of Duty. Který z těchto her hráč hraje za ruského vojáka? Call of Duty 5. Z který hry je tenhle screenshot? Tak to nevím. Ze který hry je tenhle screenshot? To už je jaký složitější. Aha. Tak to vám nepovím, to jsem nehrál. Tak jste sami měli možnost vidět, jak jsou na tom lidi s herníma vědomostma. Bylo to nic moc, co myslíte? Šlo by to líp? Jediná možnost, musíte si to zkusit sami, jestli si o těch ostatních myslíte, že vědí prd. No, my už se dneska asi budeme s váma loučit, protože je nám pěkná zima a venku se s náma vůbec nikdo nechce bavit.
Takže zase u dalšího lítu a koukejte si sakra něco nastudovat, ať se dostanete dál, ne? See ya.